Takže čau, já jsem Denis, ty sleduješ pořád Keď si neviděl, teraz ušuješ a tentokrát se podíváme na Kendricka Lamara. A keď si neviděl, teraz už vieš, vieš, vieš. Keď si nevedel, teraz už vieš. Kendrick Lamar aka K-Dot je 30-letý rapper z Comptonu v Kalifornii a je vlastně členem i West Coast hip-hop supergroup Black Hippie. Hudebně aktivní je od roku 2004, ale větší pozornosti se mu dostalo až v roce 2010, kdy vydal projekt Overly Dedicated. Overly Dedicated je Kendrickův pátý mixtape a má tam třeba na featuringu Schoolboy Q nebo Absola, kteří jsou taky členové Black Hippie. Nevím, kolik přesně kopií se prodalo k dnešku, ale k roku 2012 se prodalo něco okolo 12 000 kopií. Jak už jsem tady zmiňoval, Overly Dedicated je Kendrickův pátý mixtape, předtím vydal ještě 4 mixtape v letech 2003, 2005, 2007 a 2009 a to s nickname K-Dot. Poslední den roku 2009 ještě vydal EP, které vyšlo přes Deadpiff a dosáhlo zlaté certifikace, jelikož se stáhlo více jak 100 000krát. Rok po Overly Dedicated vydal Kendrick svoje první studiové album Section 80 a vydal to bez labelu. Velkým krokem pro Kendricka bylo vydání major label debutového alba Good Kid, Mad City v roce 2012, vydal ho pod labely Aftermath, TDE a Interscope Records. Debutovalo na druhém místě Billboard 200 a později se stal platinovým. Na tom albu se objevilo i dost takových už klasik pro Kendricka, třeba Swimming Pools, Drank, nebo třeba Bitch Don't Kill My Vibe, na který vyšel i remix Jay-Z. Who's probably gonna sin again? Lord, forgive me. Lord, forgive me. Svoji první cenu Grammy vyhrál Kendrick za single Eyes jeho alba To Pimp a Butterfly, které vydal v roce 2015. Ocenění za song vyhrál hned dvě, a to Best Rap Performance a Best Rap Song. To album mělo dost prvků z několika stylů od jazzu po soul a vyhrálo taky Best Rap album na Grammy. Album mělo taky pozměněný název, místo toho tu psaný T.O. To mělo být jako T.U. jako posta Tupekovi. V roce 2016 přišel projekt Untitled Unmastered, což byla vlastně sbírka nevydaných a nemasterovaných tracků, které měly být na To Pimp a Butterfly. Tento rok vydal Kendrick jeho další album Damn s hlavním singlem Humble, na který vydal remix třeba i americký producent Skrillex. Kendrickovo jméno je ověnčeno spoustou cen, takže když to nějak shrneme, tak vyhrál 7 Grammys a v roce 2016 ho časopis Time označil za jednoho ze 100 nejvíc vlivných lidí na světě. Když se ještě tak nějak vrátíme k tomu, kdo Kendricka ovlivnil jeho tvorbě nejvíc, tak rozhodně Tupac, kterého jsem už zmiňoval, pak dále třeba Jay-Z nebo The Notorious B.I.G. Když bylo Kendrickovi nějak 8 nebo 9 let, tak ho jeho otec vzal na natáčení klipu California Love od Dr. Dre a Tupaca. Jako další postu část videoklipu na track King Kunta natočil vlastně na stejném místě. Gangster Disciples byl pouliční gang, kterého součástí byl Kendrickův otec Kenny. Když Kendrick chodil na střední v Comptonu, tak byl prej jedničkář, což je docela paradox, jelikož ani jeden z jeho rodičů nedokončili střední školu a také na střední školu, na kterou chodil Kendrick, chodil i Dr. Dre. V roce 2015 si Kendrick vzal svoji dvouletou přítelkyni Whitney Alford. Lamar je bratrancem NBA basketbalisty Nicka Younga a Kendrick vlastně chtěl hrát taky basketbal, ale nebylo to moc asi reálný, když měří něco okolo 167 cm. Mohl by si asi zahrát třeba s Lil Uzi Vertem. V roce 2011 byl Kendrick krom Lil B'ho, YG'ho, Meek Milla nebo třeba Mac Millera na coveru XXL Freshman pro ten rok. Od toho samého roku také fanoušci čekají na společný projekt mezi J. Colem a Kendrickem Lamarem už od líku jejich songu Temptation. V roce 2013 také Kendrick prozradil to, že ani nevlastnil žádný apartmán nebo dům, protože byl tak vytížený, že byl buď na tour, zrovna v té době třeba s Kanye Westem na jeho Jesus Tour, anebo byl třeba na hotelu nebo ve studiu. Ještě kdyby teda někdo nevěděl, tak Kendrick nemá žádného ghostwritera, jednou byl s Eminemem ve studiu a ten vyhodil všechny, kdo tam byli, a řekl Kendrickovi, že má napsat text, aby mu potvrdil, že je fakt tak dobrý. Kendrick také spolupracoval hodně se značkou Reebok, třeba na modelech Ventilator, Club C nebo Leather Classic,
a spojoval tam prvky gangu, Crips and Bloods a spojoval to dohromady na jednom páru. Další spolupráce se značkou Reebok však nebude. Kendrick podepsal deal s Nike a můžeme se těšit na spolupráci na modelu Cortez. Samozřejmě opět teda Kendrick spolupracoval s valnou většinou mainstream rapové scény, někdy i s lidmi, kteří nedělají úplně rap, nebo třeba vůbec rap, jako třeba Taylor Swift. Takže děkuju a napište do komentáře, o kom se ten Knowledge příště. Díky moc. A jako highlightoval? Jako highlightoval v tom, že ho disovali, že jo? Teď to tam bylo, opravdu. Teď to tam už bylo? Jo. Pane režisér, ještě. Ježiš, ale ty jsi mrknul. Ježiš.